Dobrý den. Dnes z Moravského Krumlova, kde nabízím na prodej rodinný dům 4+1 s větší zahradou a ovocnými stromy. Pojďme se podívat. Dům je patrový, samostatně stojící o celkové ploše 150 metrů čtverečních. V přízemí jsou celkem 3 pokoje, koupelna a toaleta. V podkroví je 4. pokoj a hned vedle prostorná půda, kde je možné zbudovat další pokoje. Vedle kuchyně je větší komora a schody, které vedou do sklepa. Do domu vstoupíme přes prostornou verandu, ze které máte svoji zahradu jak na dlani. Součástí rodinného domku je garáž. Na dvoře jsou další budovy, dílna a prádelna. Dům je částečně pod sklepem. Zaujal vás tento dům? Představujete si, jak byste tady bydleli a jak byste si ho vylepšili? Tak mě neváhejte kontaktovat a domluvíme si prohlídku.